Kulturní a společenské středisko v Kralupech nad Vltavou rozšířilo své služby o možnost koupit vstupenky na jednotlivé pořady a to online přes nové webové stránky s původní adresou kaskralupy.cz. Tímto způsobem můžete zakoupit vstupenky jak do kina, tak na všechna představení, která pořádá Kulturní dům Vltava. Stále je však v provozu klasická pokladna a vstupenky získáte i zde. Co vás vedlo k tomuto kroku? Rozhodli jsme se z toho důvodu, protože jsme chtěli poskytnout divákům jak kulturního domu a kina vlastně to nejlepší pohodlí a přes webový rozhraní se jim ho určitě dostane. Nové webové stránky s možností pořízení vstupenek online byly spuštěny 1. března. Jaké ohlasy jste dosud zaznamenali? Ohlasy jsou v celku pozitivní, už bylo celkem dost nakoupených lístků i přes internet. Dokonce jsme měli i v jednu ráno zakoupené lístky do divadla, což nás překvapilo, ale právě kvůli těmhle divákům jsme vlastně systém nový zavedli. Na webové stránce www.kaskralupy.cz jsou podrobně a přehledně uvedena všechna plánovaná představení. Na úvodní straně si návštěvník vybere, zda chce koupit vstupenku do kulturního domu nebo do kina. A dále dané představení. To může vyhledat i pomocí vyhledávače v pravé horní části obrazovky. Přes ikonku Nákupní košík vstoupíte do virtuálního sálu, vyberete si místo a přes tlačítko Pokračovat se dostanete k samotné úhradě vstupenek. Ještě předtím ale můžete uplatnit slevu pro dítě či seniora a zeleným tlačítkem ji potvrdit. Následně již zvolíte způsob úhrady. Po provedené platbě obdržíte e-mailem vstupenku, kterou si vytisknete a můžete se vypravit za kulturou. Je možné tímto způsobem provést i rezervaci vstupenek? Stupenky lze pouze koupit. Rezervaci jsme zanechali tak, jak ji byla vlastně do téhle doby, což je po telefonu anebo osobně na pokladně. Na duben připravilo kino Vltava pro filmové fanoušky zajímavou premiéru. Rád bych diváky pozval na promítání filmu Dobrý voják Švej, které proběhne v sobotu 16.4. Jedná se o předpremiéru filmu. Je to restaurovaná verze dobrého vojáka Švejka. Restaurování vlastně probíhalo v Národním filmovém archivu. Jehož členové se promítání také zúčastní. Promítání se zároveň zúčastní i členové spolku pro sochu vojáka Švejka v Kraupech nad Vltavou, kteří jsou zároveň spolupořadatelé akce a vystoupí zde v dobových kostýmech a bude tady polní kuchyně, takže na to bych chtěl všechny určitě rád pozvat. Nyní již zasedněte k počítačům a pohodlně si vyberte vstupenky na své oblíbené představení. Pro Kralovskou televizi Radka Holeštová.